Tak čau lidi, právě jdeme do města a společně si ukážeme, kde co je. Já to musím na chvilku nastavit takhle, protože tam jdou lidi, aby zase YouTube nepiskovalo, že natáčím lidi, tak natáčím takhle. Sorry, natáčím to pouze jenom jednou rukou, protože jelikož jsem blbec a zapomněl jsem si selfie tyč doma v Čechách, že jo. Tak se jdeme podívat, co to tady máme. Máme tady Kiado, Delikates a takhle vám přeběžně ukážu město.